U vás v Praze to Čechy je vše nado rozstřelat. Čechův jako všeckých, jedno či je komunista, nebo nima komunista. A on pravil, že on byl jako na tu kontrarevoluci, co byl v Maďarsku a všude. To byl takový agent kurevský, víš, s 2 babami. A on vytáhnul pistolu, jakože že mě zastřelí, víš, že je komunista. A z Čech, z Prahy, jakoby, víš. A pravil by, že při tom povstání v 68. roce, to byl, co byla ta invaze těch Rusů, takže mu nejlepšího kamaráda Kajsi v parku zabila jakási Češka, štětka jakási, nebo nějaká, víš, že mu ho zabila. Právě v té době. Tak on měl takovou zlost, no, to bylo strašné, víš. A potom ona přišla a on šel s tou menší, takovou pěknější tancovat. A já, abych šel s takovou tancovat s tou kamarádkou, hubená, vysoká, víš, ale já nemůžu s vysokou babou tancovat, že? A ještě s hubenou potom. Tak zase právě, že bych dokonce s ním mohl jít spát, víš, že je volná, jako vy. A já jsem mu řekl, že ne. Tak pravil, že abych šel, že já nepůjdem s ním tancovat, že mě zastřelí. Zase ještě opakovat. A s tou pistolou furt do kapsy a tak. A byl normální, nebyl napraný. A teda, když on tancoval, já jsem využil, protože to se tam, tak do kruhu to bylo mimo, tam byly takové sloupy. Tak já jsem se ztratil, víš, to byl velké prostory. To byly. A teďko jsem hledal toho mojího kolegu, Stašo, inženýrek takový, no. A jdu tam úplně do nejzašího kouta se ztratit, nebo někam, aby tam nebyl. A koho tam Jošek, Stašo Jošek. Tam ti ten Jošek, kolega, který měl se mnou sedět, tam měl kolem sebe možná 10 Mongolek, víš? A takových kterých babů. Mongolky, no, tož byly to civilizované, byly to mladé. Ale to bylo... Já už neškrobím. No, tam, já jsem totiž už byl vystresovaný předtím, než jsem tam do toho sálu šel. Už jsem byl vystresovaný. 2krát jsem měl přijít o život. To je zajímavé, to jsi mi ještě nevyprávěl. No, ale rozumíš, ta krize celková začala tím, že ten Jošek prostě mi říkal, že tam, on se telefonicky domlouval s jakousi babou z balkonu a tam každý pokoj měl telefon a co bylo číslo na dveřích, to bylo i to číslo na pokoji. A já jsem to odhadnul, že on tam může být. A tak jsem tam zavolal do toho, myslím 306 bylo číslo nebo tak nějak. A normálně vzala to baba a zeptal jsem se, jest u vás můj druh, stalovník i z železara Trinec a tak dále. A ona mi odpověděla, no, že сейчас нет, ale on přijde, víš, on přijde. Já jsem tam zašel, ona mi teďko vypravila o sobě, to byla vdova, která byla v Soči na léčení a tam měla ten hotel.
tam odsud docházela do těch lázní. A ona byla to vdova, její manžel se zabil podobně jako Gagarin. Ona to vzpomínala. A její, ten manžel byl plukovník, letec, ale mrtvý už. No ale ona měla renty, peněz, jak šlupek a byla sama. A teďko ona se podívala, protože něco zatrobila, ona se podívala z okna a druh je z železara zděs. Víš? A já myslím, že to je Jošek, rozumíš? A přijelo to auto v čajce. A víš, jaká to byla čajka auto? To bylo prezidentské, nejkrásnější auto ruské. Ne prezidentské, ale prezident s tím jezdil. Strašně krásné, luxusní auto. A teďko, já jsem řekl, co se bude dít? Tak jsem čekal, až ten druh, jakože můj, přijde. A to přišel prostě krásně vyzoblekaný. A teďko ta konverzace, a došlo se k závěru, že on kdysi pracoval v železárnách, čili proto druh i z železara, ale na Doněcku samozřejmě, jenomže on si dokončil školy a on byl prostě velitelem letiště v Kyjevě. Ale vojenského letiště v Kyjevě, víš, ne civilní, vojenského. A vojenský tryskač ho zavezl do Adleru, na letiště, z toho Kyjeva do Adleru, a z Adlera ho přivezla ta čajka, to už měli tak domluvené, takový ti, ta vrchnost to měla tak domluvené. Ho přivezla, ta čajka, ten šofer z té čajky ho přivezl. No a a teďko se s ním jako domlouvat. A teďko on si myslel, rozumíš, že já jsem tam přišel za tou jeho babou na ten pokoj, víš? Já jsem se snažil mu to vysvětlit nějak, víš? Ale on byl tak najedovaný člověče, že já jsem měl od začátku, co jsem kliknul na dveře, byl ve stresu, byl v tom. A zdálo se, že mě tam tež zastřelí na tom pokoji, nebo kilo čerta. A já jsem mě napadla taková šťastná myšlenka, víš, že jsem mu řekl, no, že mu přinesu z Česka nějaký dar a že přinesu víno. A tak jsem vypadnul z pokoje od ní, rozumíš? A samozřejmě, že na pokoji jsem nešel, ale měl jsem lístek na ten kabaret, tak jsem šel tam na ten kabaret a v zápětí další stres, rozumíš, u toho stolu. Aha. No, jenomže on ten Jošek prostě měl svůj lístek, také vstupenku, víš, čili měl tam sedět, ale neseděl, protože šel za těmi Mongolkami. Já jsem se u něho trošku zdržel tam, na tom pokoji u té baby. No pěkná baba, taková menší, což pilota měla, což plukovník, čili soutěžil s Gagarinem o let do vesmíru, to už bylo něco. Jo, podat ti to? To je zajímavé. Domčku, já mám příhod takových ze světa, všelijakých, Azerbajdžan, z Arménie, z Leningradu, teda z Leningradu. Z Petrohradu. Z Petrohradu. Všetce tu domčku,